Přátelé, možná si říkáte, jestli jsem se nezbláznil, ale 40 má člověk jednou za život a proto... Harry, jdu do baráku! V 50 už budu starý a šedivej a rozhodně nebudu mít energii něco takového organizovat. Jak víš, v životě mám obrovské štěstí na skvělé lidi. Přesně proto na tohle video koukáš právě ty. Za poslední roky jsem na svých minutových akcích propojil tisíce lidí. Jsou z toho přátelství, vztahy, biznesové, ale i osobní. A dokonce už i děti. A právě tady v Sono bude výběr z hroznů, takže tady nesmíš chybět. Navíc vstupné bude za velmi symbolickou částku. Nebude to 100 000, nebude to 50 000, nebude to ani 10 000, nebude to ani 5, ani 1000. Bude to přesně 0. Celá akce je zdarma. No a když je vstupný za 0, budu vás aspoň pořádně na dárcích stáhnu z kůže jak králíka, ne? To pořádně nebo ti jednu fláknu. Se poblaju. Aby ses neposral. Takže jak to bude s dárkama? Bude to celý bez dárků. Dárek budeš ty, když dojdeš. A na co se vlastně těšit? Některé body programu budou zveřejněny dopředu. Jiné budou na místě jako překvapení. No a skvělá party se neobejde bez legendárního DJe. A tím bude kdo? Ahoj, ahoj, ahoj. Tak jsme zase tady spolu, jako každou středu, jako každý pátek. Je tady váš Arnoš se svou. Cože? DJ Arnoštek? Tak na toho vůbec nemá. Ano, ano. Ne, kámo, dělám si prdel. Budeš nám stačit ty, šafe. Yes! Tak doražte, jak tady nejsme sami. Stále s tebou víme, kam cesty vedou, je to fajn. Těšíme se na vás. Čau. Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá, je to fajn.